všichni křičíme Brno kometa, Brno kometa, zas na to vletíme a hoši pojďme, vyhrajem dneska, ukážem sílu, tribuna tleská, a hoši pojďme, my na to máme, že porazíme, že to vydáme. Ahoj gejci, vítejte u dalšího videa. Dnes máme tu čest tady přivítat asi všem známého útočníka Komety a velkou ikonu celosvětového hokeje, Tomáše Vincoura. Ahoj. Čau, čau. Kdo tě vlastně přivedl k tomu hokeji? Tak my jsme to měli vlastně asi v rodině, že vlastně bratranec, od sestřenice, manžel, všichni ten hokej hráli a tak nějak od malička i ty rodiče mě k tomu vedli, takže my jsme taková jako velká hokejová rodina byli vždycky a že od malička mě to naplňovalo, takže si myslím, že nějak to bylo tak daný. Mm-hmm. A jak vlastně vzpomínáš na ty hokejové začátky, na ty tréninky a tak dále? Tak já si pamatuju, že já, když jsem byl malý, tak jsem chtěl být hrozně do brány, chtěl jsem být brankář a kamarád vlastně z týmu mě přeskočil, že si přinesl o den dřív jakoby brankářskou výstroj a takže jsem se do té brány už pak nedostal a jsem asi za to vlastně jako rád, že jsem nakonec zůstal v útoku a nešel jsem do té brány. No a tvoje maminka taky je fyzioterapeutka a byl jsi od malička vedený k té správné stravě, životosprávě, třeba ke strečování a podobným věcem. Předpokládám, že spousta sportovců na to přijde pozdě. Byla to výhoda? Tak určitě jsem byl od mámy vedený k tomu strečování, tady k tomuhle, protože jak je fyzioterapeutka, tak vím, že před každým i po každým zápasem jsem mě vždycky říkala, co a jak mám dělat a ta životospráva, to si myslím, že to nějak moc ani nehrálo roli, když jsme byli malí děcka, takže to si ten člověk pak musí najít tu cestu k tomu sám a zjistit, co a jak mu vyhovuje ohledně té stravy a ví, co a jak si může dovolit. Samozřejmě nějak trápit to tělo si myslím, že taky není jako úplně ideální, ale člověk samozřejmě jako by profesionální sportovec si tu stravu nějak musí hlídat a bohužel se nemůže dopřát všechno. No a v roce 2008 tak byl obrovský úspěch na mistrovství světa. Vy jste tam vlastně triumfovali a musím říct, že to byla z velké části tvoje zásluha. Jak na to vzpomínáš? Tak to bylo, to bych to podotkl, tak to byla druhá divize mistrovství světa, to vlastně, že rok předtím se spadlo z té lidní skupiny a my jsme jeli do Polska to vrátit zpátky to Českou republiku mezi tu elitu a abych to řekl spíš tak nějak, aby ta kvalita v těch ostatních zemích v té druhé divizi nebyla taková velká, takže my jsme ten turnaj vlastně jako suverénně vyhráli a ten tu osmnáctku jsme vlastně vrátili zpátky tam mezi tu elitu, takže na ten turnaj samozřejmě vzpomínám rád. Byl tam super parta, super kluci, takže určitě to, ale zahrát si mistrovství světa by bylo určitě lepší mezi tou elitou než té druhé divizi. No a otevřelo třeba tady tohle konkrétně nějaký další možnosti? To si ani moc nemyslím, že tady ta druhá divize, ale samozřejmě tady ti skauti a všechno to už toho člověka nebo toho hráče sledují delší dobu a mají to vytipovaný. Já jsem byl vlastně už v Kanadě v té době, vlastně bylo to mistrovství v tom roce 2008 a tam už jsem byl, myslím, že druhou sezónu nebo první rok tak nějak v té juniorce a tak nějak jsem si šel pomalu za tím snem, no, probovat se do toho NHL. No a v té Kanadě, tak potom, jaká to byla změna, co se týče té přípravy, těch tréninků a tady toho? Tak byla to velká změna. Já jsem samozřejmě odcházel v 15 letech, si myslím, tak nějak, takže docela poměrně brzo a šel jsem tam, neuměl jsem vůbec jazyk, anglicky jsem neměl skoro vůbec nic. A bez rodičů, že jo, stal jsem náhradní rodinu a tak nějak jsem se musel začít starat sám o sebe, jo. Takže jsem byl spíš hozený do toho, do vody a plav a naučil to, takže tam byly dvě možnosti, buď se to naučím, přizpůsobím se tomu životu tam, a nebo jsem to mohl zabalit a vrátit se zpátky domů, jo. Takže pro mě, já jsem říkal, že pro to udělám všechno a všechno jsem seděl na jednu kartu a měl jsem strašný štěstí, že takže mi to zaplať pánbůh vyšlo. No a takže v tom případě bylo možná těžší ten každodenní život, že odloučení nebo? Tak samozřejmě.
době. Já když jsem tam přijel, tak ani ta rodina, u které jsem bydlel, neměli internet doma, takže spojit se s rodinou bylo spíš jenom přes pevnou linku v té době, nebo já jsem měl starší rodinu, takže ten internet tam nebyl, takže trvalo asi 2 měsíce, než ho pořídili. Ale samozřejmě je to člověkovi 15 let, takže nějaký samozřejmě rodina, kamarádi takhle chyběli, ale člověk si najde zase nový kamarády, nový spoluhráče a pro mě to byla taková ta každý den poznávání něčeho nového, nových věcí a ještě do toho ten jazyk a měl jsem strašně štěstí na to město, na ten Edmonton, vlastně, kde jsem mohl hrát, že tam bylo i NHL, takže člověk vydal ty velké hvězdy z toho NHL, takže pak člověk každý den bylo na co se těšit a každý den se člověk něco naučil. A jak proběhl vlastně ten vstup do toho NHL? Co to všechno obnášelo? Jak to probíhalo? A, tak to bylo, že jo, já jsem byl od těch 15 v té juniorce. Šel jsem za tím cílem, jakože se chci ukázat, abych byl víc na očí, protože po 18 letech přichází na řadu draft. A takže se to nějak povedlo, no, tak přináší to prostě, je to, jako není to nic jednoduchého, ale jak říkám, člověk buď to chce, nebo to nechce a v mých 18 letech v roce 2009 si myslím, že draftoval, myslím, že to bylo 2009, to jsem byl draftovaný Dallasem a po 3 letech vlastně v juniorce jsem skončil mezi muže, no, takže samozřejmě skok to byl obrovský a je to zase úplně o něčem jiným, no. No a jaký je to pocit pro člověka, který prostě se stane tou osobností toho světového hokeje? Tak člověk si to, myslím, ani samozřejmě uvědomí, si asi pamatuju na své první střídání nebo na první trénink v NHL a člověk vždycky jako dítě o tom snil nebo měl to jakoby sen, že měl ty hvězdy se NHL a najednou s ním byl na ledě, mohl se s nima pokecat, takže člověk to bral takový to wow a myslím si, že až teďka zpětně když se tím jako vším porozhlednu zpátky, tak tím jsem si prošel v životě, nebo to, co jsem zažil, kolik lidí jsem potkal, jsem měl strašný štěstí v životě a samozřejmě plno věcí bych udělal jinak, ale to si myslím, že s tím, jak člověk stárne, tak tím mají jako moudří, takže tak, no. No a potom, když se vrátil zpátky domů sem, cítil jsi se jako doma hnedka, nebo to potřebovalo nějaký čas zase si vyklad? Ne, já jsem Brňák, vždycky jsem Brňák byl a vždycky, když ta sezóna v té Americe skončila, ať už by to bylo v Americe nebo v Rusku, tak já jsem byl vždycky strašně rád doma, mám tady všechny kamarády, svou rodinu, takže pro mě to nebyl jako žádný šok, nemusel jsem se na nic zvykat, nebo tady takhle samozřejmě jedna věcí bylo, že jo, zařizování nového bydlení a teď člověk pak zjistí, že vlastně jakoby ty kamarády má pořád na dosah, furt s nima může být a jako žádný rozdíl nebo na nic jsem se nemusel připravit, byl jsem zase zpátky doma a bavilo mě to, naplňovalo. No a co se týče Komety, tak je to srdeční záležitost? tak samozřejmě, že je, vždycky byla, vždycky bude. A vyrůstal jsem tady a ta Kometa, vlastně celá organizace, mě umožnili vlastně, mě vychovali a umožnili mě vlastně ten vstup do toho hokeje a ničem mě nikdy nebránili, naopak mě vždycky podporovali a dali mi vlastně ty pomůcky nebo to zázemí k tomu, abych se mohl zlepšovat, takže já jsem jim tady za to strašně vděčný a snažím se to splácet s tou prací na ledě teďka, když jsem zpátky v Brně. No a teďka už malinko odbočím od toho hokeje. My jsme pár let zpátky, tak jsme spolu byli právě na zápasu Tomáše Hrona u jednoho stolu. Je třeba box něco, co bereš jako odreagování a co případně dál takhle funguje? Nebo... Samozřejmě, já bojový sport mám hrozně rád, jsem velký fanoušek, hlavně Tomáše Hrona. A samozřejmě, když je léto, když je ten čas, když není sezóna, tak 2-3x týdně chodím za Tomášem trénovat a když má nějaký gala večer nebo nějaký zápas, tak určitě rád se přijdu jako podívat, zafandit mu a říkám, s Tomášem jsme velcí kamarádi, takže se vídáme i mimo jeho ring, nebo mimo gym, nebo mimo let, takže je to něco, je takový odreagování, samozřejmě taky zpestření té letní přípravy a odreagování. Člověk dělá něco jiného, ale ono výsledku je to jako větší dřina, velká dřina. Jasně. No a ty máš teďka 2 malý holčičky. Vedeš je ke sportu? Plánuješ pro ně nějakou...
Tak samozřejmě nějaký ty pohybové aktivity spolu děláme, učíme s manželkou, učíme na kolech, nebo vedeme tady k tomuhle, samozřejmě není to nic, jako že bychom si šli zahrát fotbal nebo jako zahrát hokej s holkama, ale samozřejmě je to baví, oni jsou jakoby pohybově docela nadaný, je to baví, takže se to snažíme nějak rozvíjet, musíme se učit tady ty základní, jak šplh, tak ty kotrmelce, tady tohle, navštěvujeme různý tady takový ty třídy nebo tady ty gymnastické školy, aby se holky rozvíjely v tom pohybu a ve výsledku pak, jestli je to bavit bude nebo ne, to už pak záleží na nich, jako my jim samozřejmě ve všem budeme se snažit pomoci, protože jsme rodičové, ale žádným násilím nebo tlakem určitě do ničeho tlačit nebudeme, co by bylo jako proti jejich srsti. Tak ten sport je určitě takovej ten kamarád na celý život, který člověka i formuje, takže to... Přesně tak oni potřebují, že každý dítě potřebuje se rozvíjet nějak pohybově. Někteří děcka jsou podle jako na tom nadanější než ti ostatní a to dítě se podle mě musí pořád rozvíjet. Samozřejmě každý má svou přirozenou cestu, někomu to jde rychleji, někomu později, ale taky to dítě k tomu podpořit, nějak mu k tomu třeba někdy trochu donutit, jo, nebo tady takhle, ale říkám pak ve výsledku, a hlavně ať jsou zdraví, ať jsou v životě šťastní a už je do ničeho nutit nebudu. A jaký teďka tady ten tým Vincourů má cíl? Tak my máme cíl zůstat zdraví, samozřejmě čekáme třetího potomka, takže se těšíme, aby všechno klaplo tak, jak má, jsou všichni zdraví, spokojeně, co máme pořád stejně rádi a cíle, no prostě jsme rodina a ať nám život osud postaví jakoukoliv překážku, jak společně zvládnout a mít prostě jedna velká rodina. A co se týče toho hokeje? Tak nějaká. Tak samozřejmě jako holky do šatny chodí po zápasech nebo ve volném čase, když někam jdeme, když potřebuju třeba něco v šatně, takhle o víkendu třeba s mámou nebo takhle jako spravit záda nebo cokoliv, tak holky beru, holky samozřejmě to milujou, jako lítají po šatně a tady takhle a zrovna dneska, než jsme sem přijeli, tak mě právě ta starší říkala, že by se zítra chtěla jít pojít na zápas, jak hrajem, takže sehnat lístky a jde vidět, že jí to chybí, že mi se tam vyblbnou, neříkám, že to sledujou nebo tady takhle, ale asi je to baví, je to pro ně taky změna, že jo, když tam řvou ty lidi a tady takhle, takže takový odreagování pro ně si myslím. Tak to je super. Moc děkuju a myslíš, že bys nám teda potom mohl podepsat gejťácký tričko? Samozřejmě, určitě. Děkuju. Není zač. Tak mockrát děkujeme. Není zač. A vám taky moc děkujeme a budeme se těšit zase příště.